Demon. Gente, acabou de escolher. Tô pra escolher. Não. Nossa, não. Controlou, jsem levá, měl bych být levá. Nemá pán, nevím, co bude vidět, asi bude něco vidět, ale právě jste zažili pád systému, tak to bylo na tvrdou hustý ten. Dobrý, ok, jsme tu zpátky, nic se nestalo vlastně. Ta hra sama o sobě v podstatě jde dobře, ale já mám problémy streamovat, to je ten největší producer. Tak jsme na to, no, prostě jsme neudělali vůbec nic. Měla být furt klidně možná ještě první epizoda, jakoby, třeba dvouhodinovka, tak to bych furt stíhal třeba tu misi. Jsem myslel, že bych třeba zachránil ještě tu holku, nevím, tu hru neznám, jako nevím, co se bude dít. A já koukám, že to ani neuvidíte, protože tohle je masakr. Já doufám, že vidíte loading. A teď už jsme jí večer. You really think we can shut this thing down? I don't know yet. Sam's decoded part of the language. Now we'll see if I can have a conversation. Konverzace s kým, buď opatrnej. Buď opatrnej, kámo. Když jsteš mluvě s mimozemšťanama, buď vždycky opatrnej. Worried about your old man, huh? Doufám, že nemáme ozvěnu. Nemáme ozvěnu, perfektní. Come on. These are the moments that make it all worthwhile. Ty kápo, co jsi tu šéf, jenom běž. Běž dopředu. Sam, begin translating. A moment. Indexing. Translation complete. Let's see what we have. By měla být asi mapa Andromedy. Jestli to teda taky vidíte. Doufám, že jo. Já zase nevidím vůbec, tak je to jedno. Kam nejdou my? Nevím, proč to furt vypadává, to nevadí, a mě bychom viděli všechno, pohoda. A to taky uděláme. Dobře, tak jdem na to. To je víc než hodně. To je víc, že jsme krásní. Můžeme vlát do celé nové galaxie a ještě mít sens věcí. Sam měl něco s tím. To bylo simply a matter of linguistics, though I am pleased to have. Zajímavý, co? Teď už mě vidíte. To spadli do skály dolů. Jíta. Jsteme na to, jsteme to arrivem. Čas příletu.
díky Kemo. Pojď, tak to bylo, už jsme viděli. Nejde to skočit, nejde. Rider's implant is overloading. I suggest a hardwire connection. Do it! There! Welcome back, Scott. What happened? You were clinically dead for 22 seconds. To není odpověď. Then how did I make it out? Hey, you still with us? Guys, get to Sam Node. Ryder's awake. Who are you talking to? Sam. I didn't hear him. You're up. Look here. And here. Teď je to zvyšené, ta nemačka, ta maso. My father. Where? It was your life or his, and he chose you. I'm sorry, Scott. I know this must be a blow. He made the ultimate sacrifice. He got the team out of danger. We all owe him for that. He once said that when his time came, he wanted to go out among stars no one had seen before. A všichni chceme, aby o našich rodičích mluvili ostatní hezky. What are we doing in Sam, Node? Sam is now part of you. In a way we don't entirely understand. It played havoc with your brain. Sam? Your father authorized the transfer of Pathfinder authority to you. Shouldn't that be Cora? In theory. In reality, you're the new Pathfinder, Scott. Nobody. Whoa. Oh. Well, there's no way. If that's how it has to be. Don't sell yourself short. I think you can do it. Cora? It's what he wanted. I won't stand in the way. But being Pathfinder is a serious job. You sure you're ready for this? I will have to be, budu. Naučím se to. In my blood, mám to v krvi. The Pathfinder is a real job. Jasně, jsem ready. I'm sure there's a lot I don't know, but I'll figure it out. If it helps, you've got me to lean on. It's all academic anyway. Sam's linked to your mind on a deeper level now. Trying to untangle it could kill you. I know this is tough, but we need to start thinking about the next step. A lot of people are counting on us. Is the Ark still drifting? That's the thing. Whatever your dad did with that tower, it saved the day. Some sort of atmosphere scrubber. The energy cloud thinned out. We're on our way to the rally point now. Should be at the Nexus soon. He needs to rest first. He's got 2 hours. We'll need our Pathfinder for this. Oh, I checked on your sister.
There's still no change. But if you can pull through, so can she. A bit of your dad in both of you. Your father will be missed. What's going on, Sam? This is our private channel. I shared it with him. Můžeš se spojit? Jaký channel jsem zkoušel? Why did he do it? Why me? Unknown. But he never acted without reason. Halleck wouldn't want us to lose sight of the goal. He said pain emboldens our resolve. He'd insist we grow stronger from his passing. Tak tady, dámy a pánové, začíná veškerá ta sranda na Marsu, teda úplně někde v cizí prdeli světa. Místní obyvatelé jsou krásný a pohostinný. Já jsem přesně čekal, že vezeme někam a jdou Borhemru. Už nemůžu trefit na nějakou pěknou avatarku. Byť by bylo třeba ještě v lese, ale pro mě to bylo lepší jak tohle. Helgastý, zastaralý. Dobře, chceš aktivovat jako predátoři hrobku, jo? Pak jsme smluvili o pár tisíc let, tam byl ještě před sebou Vejla. Přeletěli jsme, dostali jsme na prdě, ale jsme zpátky. Panu Belzebubovi se asi absolutně něco nelíbí, dámy a pánové. Totálně se mu něco nelíbí. Doufám, že na naší vesmírné stanici bude všechno lepší a OK. Ryder, good to see you on your feet. We're at the Nexus. It's the forward hub for the entire Andromeda initiative. The Asari, Solarian and Turian arcs should be there too. Let's hope they've had better luck. Starting our approach now. It's almost as big as the Citadel back home. Nexus Control, this is Ark Hyperion, requesting docking clearance. Captain, I'm only getting their automated approach channel, not a live person. Well, like it or not, we're here. Take us in. Construction should have been finished by now. Could be worse. How? Habitat 7's a bust. We might have started a war with the first aliens we met, and our Pathfinder's dead. This better be rock bottom. Green across the board. Docking initiated. Jo. Přistáváme, dětka. All right. I got us here. Good luck, Pathfinder. Jdem se tam čeknout. All right. Jo, počkejte na mě, já to převlíknu asi do něčeho lepšího, nebudu tam pyžamu. This is really happening. Ale tady ty bosky taky nepadá. Take a deep breath. I still can't believe Dad's dead. This should have been his moment. But now it's yours. You just need to decide what you're gonna do with it. Where do I start? I'm just not sure I'm ready. We weren't ready to fall out of the sky on Habitat 7. But we survived that. Right. So
Always keep a jump jet handy. Co ty, nejdej? A jdu tam už tam maška. Dobře, takže cože, kam letíme teďkom, dětka? It'll be nice to see some friendly faces this time. The Nexus runs a support crew, just enough to finish building the station and provide safe harbor for the Arcs. Means we can start waking our people up. They built a bar, right? Gotta have champagne for the welcome party. You're expecting one? After what we've been through, I could use a buzz. We all could. Yeah. Rough ride so far. We'll bounce back. Real food and a shower are just ahead. Here we are. I don't see any champagne. Where? Moment, mě nefunguje úplně, jak se tracker. Pane, můj tricorder, já to se zasek. A máme ho. Cčko. Dostáte prda. A to teda Cčko není kam ani náhodou. Well, this can't be right. It's like everything's on standby. If it... Scandro. No, jasně. Funguje to, kde to funguje šat. We could see what the VI has to say. Ani číslo, jo, nic. Mluvící robot. Plants are still alive. Welcome to the Nexus Gateway. Assist you with immigration. Can you tell us where the welcome party is hiding? I'm sorry, my co mnou mám, dámy a pánové, já to možná budu muset skipovat častěji, ale aspoň to bude, jasnější. Dobře. Vypnutí. Kolikátý je rok? Něco o Nexusu, Andromedy na galaxie, Immigration, to je nějaký papírování, jako nějaký úřední oddělení. Ubikace. Hotel asi. Tak jo, co za rok. What year is it? The current year is 2819. After spending over 600 years in stasis, it's normal to feel disoriented or confused upon arrival. Our helpful medical staff can assist with any physical or psychological after effects you may be experiencing. Well, she's got the date right, at least. So where is everyone? What is the Nexus? The Nexus serves as the central hub for the Andromeda Initiative's colonization efforts. It is the first destination for all colonists upon their arrival in the new galaxy. Please enjoy the many venues the Nexus has to offer. As the station expands, it will one day serve as the seat of government for Milky Way colonists. Providing a safe, stable, and prosperous environment is our primary goal. Not from the looks of it. What can you tell me about the Andromeda Galaxy? Mně se, dámy a pánové, nelíbí jedna věc, už jsem třeba dělal po 600 letech, jsem se probudil. A v Milky Galaxii, kterou máme nějak kolonizovat, tak už tady v podstatě zase všechno připravený pro nás. The Nexus itself is located in a region known as the Helios Cluster. Here, you and thousands of your fellow colonists will fulfill your dreams of settling a new home. Fortune awaits. How does the immigration process work? Jakože tady žádný celník není. To ensure your health and well-being after making such a long journey. Once you've been cleared, our colonization experts will assist you in nikde ani noha. Please be mindful of the queue. Thousands. Where? Dobře. Place is deserted. Where do colonists? Kde se můžu ubytovat? Once you've cleared immigration, our helpful staff will assist you in... Will it be the...
To se tady v naší galaxii skla. Sorry. To se tady v Andromedě schání jako někde hotel. Dobrý, tak ty jsi dá úplně k ničemu, děvku, víš, máš dlouho, ty opět sereš. Dobře, já jdu dolů, že už to nemá. Hello? There's a guy. Maybe he's got shots. Ah, tady je typek, vole, no. Čau. Hi there. Nic, jo? We're from Ark Hyperion, and wondering where everybody went. Fuck me. Say an Ark? You just said. Yeah, we just got in. And for what it's worth, your VI over there could use an update. But we thought you were all dead. What? Or captured, or lost in dark space, or... But you're here. You have no idea how much this means. I don't believe it. I'm Tyrion Kandros. I lead our militia on the Nexus. I'm Scott Ryder. This is Cora Harper and Liam Costa, part of the Pathfinder team. I'm sorry for the confusion. Our sensors told us an Ark had arrived. But I'm a fan of Aquarian. Notorious for scrambling equipment. We thought you were just another malfunction. Why is that? Definite. What's a go? But aren't you expecting us? You're the first Ark we've seen. After a year of waiting and no sign of the others, we shuttered this area and stopped looking. You've been stranded for a whole year? I'll fill you in on the way to Op Center. Everything that could go wrong with our plan has. Alright. We arrived 14 months ago. Right away, we hit a... Why we call it the Scourge. We lost whole sections. A lot of people died. No power, no food. The chaos went on for months. It finally led to armed rebellion. When order was restored, the insurgents were banished. Exiles. Are things back to normal? But you're here now, so maybe the worst is over. Tak jo, jedem nebo nejedem. Jede jde mašinka, koudí se jít, komínka. Měli jsme se zastavili, dáme pane, došla nám baterie. So far we've stayed hidden. We're in no shape to deal with an attack. We had a first contact situation on Habitat 7. The whole thing went south. They tried to kill us. That wasn't first contact. We know about them. Those aliens are going to be a real problem. Že to nebude vůbec žádný problém, koukej. Tak já doufám, že uvidíte za chvilku loading. Bezvadný. Kulturní výměna. Kulturní exchange. Andromeda. Fajn. Vlastně nevidíte. We're familiar with it. Then you'll know why we call it the Scourge. We lost whole sections of the station. A lot of people died. No power, no food. The chaos went on for months. It finally led to armed rebellion. When order was restored, the insurgents were banished. Exiles, we call them. Are things back to normal? Not even close. But you're here now, so maybe the worst is over. No word from the other Pathfinders? No word from anyone, period. Any threats from the locals? So far we've stayed hidden. We're in no shape to deal with it. We're here. You guys go ahead. I'll check out the security situation. You should know our command structure has been fractured. Some of us are filling in for leaders who died. Is it true? They said drop everything and report for duty. And no one was expecting an Ark to finally show up. Docking procedures are green across the board. Stand by to merge Hyperion power into the grid. The crew of the Hyperion. Sorry, good luck.
I'm Jaren Tan, director of the initiative. Grunt, you have no idea how much your arrival means to us. No to já bych vám pomohl. Not as much as it means to us. We had one hell of a time getting here. Nice to see some friendly faces. Hungry faces. Any supplies you can spare would be appreciated. This is Foster Addison. She oversees colonial affairs. Where's the Pathfinder? You're looking at him. You're not Alec Ryder. My father's dead. He made me his successor. Chyba asi nějaká hodnost, Alec nebo... is dead. Please understand, prostě budu mít na vězi, the entire initiative is at risk. None of the golden worlds panned out. There are bugs, and there's been kafé, no word from the other arms. What happened to them? I know. Our supplies are nearly depleted. Rationing bought us some time, but even that's running out. Byli jsem Pathfinder. We need to find more resources. But that takes Pathfinder. People, and we can't wake them up. Highlander. Until they have somewhere to live. A golden world. Now more than ever, we need a Pathfinder. It now falls to you, Ryder. Are you up to the task? No jasně, I am. Doufám. Já mám moc na vybranou, můj fáze. Můj otec zase za vším hledej otce. Ne, pohodám. I may not have been the first choice, but I'm ready for this. Youthful enthusiasm will only get you so far. No jasně, miluji entuziasmu. That's no way to treat a guest. Ale Líša však musí snažit, aby byl vtipný. I'm Nak Morkesh, superintendent of this station. Hope they haven't scared you off already. It's nothing personal, but now isn't the time for on-the-job training. At least the Pathfinder here seems willing to try. We could use a fresh perspective. You've heard my concerns. I'll leave you to it. We're all feeling the pressure. Let's have a private word in my office, Ryder. We'll discuss giving you a scoutship. I'm happy to work out the details with your associate. Welcome to the Nexus. Fine. Je to pěkný bordel. Thank you for standing up for me there. Hope's in short supply here. What little we can find should have a chance. Ma'am, the Hyperion's core is now online. Let me show you something. An hour ago, that was all dark. But with the power from your ship, you're keeping the lights on. You have my vote. And when the power runs out? You'd best go talk to Director Tan. Make sure that doesn't happen. And don't be shy. Come see me when you have a chance. Tyva, kvanta informací, který absolutně nepotřebuju. Hleme se, tu na informací, tak. A jdem nahoru. USS Enterprise, tak to je ono řídí s tím místem, kde má pár ve své namůžku Enterprise. Podejte hlášení do stejnku. Počkej, otázky tady kladu já. Goddamn father. Sorry, my face is tired from dealing with everything. And right now I just want to know what happened with Alec. Not how he died. I pulled those logs. What happened with Pathfinder? Vše, na čem záleží, už je pryč. Chcou po mně, abych tím byl. I don't want to get into it. Things went wrong, and now I'm the one you have to deal with. Alec Ryder wouldn't accept that kind of ultimatum. Damned if I will. We'd never have left home if we... Not home, the Milky Way. This mess. We don't have a lot of options, Ryder. Maybe you'll prove your father right. Forgive me if I don't hold my breath. Yes, yeah. Udělám to. Trenčtech. Přidám si nějakým paranormálním technikům. Outpost.
filing. Někdo nám zebral základnu. Plánujeme pod povstalcem. Stáhli s mým otcem. Kolonia directorship na vlastně. Jak into the Nexus leadership? I oversee the actual settlement effort. As the number of outposts is currently less than ideal, my influence is limited. As Tan is quick to remind me, left a perfectly adequate career as a chief officer, provincial capital too. Only a new galaxy could pull me away. And here we are, idling. Jo, takhle, aha. To se ptám i bez... You called my father Alec. Jak se z nás místo prém? A lot of us joined the initiative because of his vision. What he shared of it, anyway. Were you friends? Or... I'm not your new mother, if that's what you're asking. Or his friend. He hated that I didn't use his title. But no one's a pathfinder until they've path-found something. Much like a colonial director without colonies. There must be some kind of plan for encountering hostile aliens. We can't have been that naive. We expected life, not an enemy that refuses to talk. They don't attack, they disinfect. We're nothing until we're bacteria. Sorry, 14 months and you stoop to poetry. That's how bad it is. Not sure who started it, but we're calling them Ket. Kandros will know more. Maybe too much. You don't trust him? I trust him to defend us. I do not trust a rising military influence in a supposedly civilian initiative. We came here to make history, Ryder, not repeat it. Ugh, goddamn poetry. Tak tam pro dalšího se tě můžeme kočka zeptat. You've had no colony successes in over a year. How many tries is that? Less than you'd think. The scourge, spoiled worlds, exiles, hostiles. Dáme, panové, protože jsem člen posádky první třídy, tak jsem se vzal taky jídlo první třídy. And Sam to scout, evaluate and inspire. The initiative promised a goal. Andromeda has not cooperated. And if it had? Beautiful utopian horseshit. Colonies that produce and support each other. The Nexus as citadel, not headed by Tan, or even me. Sorry, dámy a pánové, absolutně nedávám pozor. There's also the strange technology. Has anyone studied that? We've tried. Not me. The brains in research. They're supposed to know their business. The current excuse? The tech we dug up on Mars was more advanced, but it was plug and go. The tech here thinks different? I don't know. We've mostly avoided it. And from what the Hyperion logs say about Alec, maybe that's good. Bezva, tak jsme jí zeptali na všechno, co tam je.
Excuse me, Director Addison. Ryder? It's Pathfinder. Ryder, we're starving here. Zase nic nevidíte, že ne? Of it panned out. That's what you're up against. Why people won't trust you. Why I don't trust you. Prove me wrong. Jsme se našli novou kámošku. Co tě je, děvče, nechci být moje nová kámoška. Escape, no. Musím, jo. Getting them, no. Něco se dozvědět o... Dobře. Aha, ty chceš, abych mluvil s posád... Jsme FPS, dámy a pánové, absolutně se mi nelíbí FPS. Nine. To je náš kámoš. Tak. I know that one. Something like that? You get used to it. Just focus on being a Pathfinder. Can't argue with results, though they'll try. Anyway, welcome to Militia HQ. Excuse the mess. This office fields militia work, Nexus security, and looking for the Turian Ark. What's the word on the Turian Ark? Scattered readings. Some indicate the Natanis was destroyed, others that people are alive. Who knows? If you need anything, come see me, even if it's just a vent. The Ket. What do you know about the enemies we've encountered? The Ket. We usually see them on worlds with those alien structures. The Ket don't take kindly to anyone studying them. Not sure why. They don't talk to us. Every time we cross paths, there's a fight or they take prisoners. Why? What do they want? No one knows. But I've seen their weaponry and what they do to those prisoners. I want them a long, long way from the Nexus. What brought you out here to Andromeda? I was tired of being the good one. The good one? The Kandros family is old military. There were expectations, you know. Then my sister became a sculptor and cousin Nyrene went pirate on Omega. Everyone was proud that I stayed in service. But I kept wondering, when do I get my adventure? Jen Garson's dream was so grand, so gutsy, I had to be part of it. Yodo. You talk like you weren't part of the leadership. How did you end up commanding the militia? I was escorting a prospecting team on some moon when those Ket found us. They penned us like cattle for experiments. I managed to get loose, snatched a gun, and freed the others. By the time we killed the bastards and headed back to warn the Nexus, everyone looked at me like I was in charge. That sounds familiar. The militia grew from there. Funny, once the heat is on, all kinds of people rise to the top. It's rough out there. I might need backup, if you can spare the people. I have strike teams specializing in assault and extraction. If you need serious firepower, my Apex teams have you covered. In fact, I could give you authority to dispatch them. It'll cut down their response time. Thank you. Our current ops are on the terminal. See if there's anything that could use a shot where it counts. Are the other Turians managing okay? So-so. We're not good at sitting around in a crisis. Service before self gets drummed into us at boot camp. That's probably why so many of us are in the militia. We like to earn our citizenship, whatever galaxy we're in. But it's hard to focus with our arc missing. Bye, Kandros. Duty calls. You and me both, Pathfinder. Nile.
to lepší. Ani nemáme FPS. Nasrát. This is the planet where we landed. Habitat 7. It wasn't even close to livable. That's been true of every world we've found. Ryder, we were discussing your next expedition. Už mi věříte? Něco o čase. About o čase. Ne, za tam se co. Good. Jak jsme na to v čase? I'm starting to wonder who's in charge around here. Director Addison is entitled to her opinion. And mine overrules hers. Does she know that? I oversee the entire initiative, and I have decided to give you a chance to prove yourself. To that end, the Scourge dealt us a serious blow. Whatever it is, our scientists theorize it's not natural. An artificial energy cloud? It wasn't here when we left the Milky Way, yet it rendered all the Golden Worlds unlivable. Then there's the aliens you ran into, the Ket. They're obsessed with alien structures we found scattered around the cluster. They'll do anything to prevent others from accessing them. It seems murder isn't exclusive to the Milky Way. And now the challenge is to settle a world in spite of all that. This one here. Eos. How? You need to increase the viability of the planet so we can establish an outpost. Then we can bring more colonists out of stasis. The more colonists we have, the more resources we can gather to support the Nexus. Everything depends on it. There are 6 worlds we hope to settle. Okay, but you said every planet you found is unlivable. So, how do I... A good Pathfinder would relish the challenge of solving it. Right. I think I should go check on things. And if I fail, I guess it's no sweat off your back, right? You'll just look for another Pathfinder. Placing bets on people is part of my job. Some of them pay off. Others... Hlavně si se mnou, kámo, nehraj. A něco jsem asi pochopil, nebo jestli nám to došlo. Tak bych zkusme tohle. Just point me to my ship and I'll be out of here. They're prepping it now in the docking bay. The coordinates for Eos will be in the computer. And when you have a moment, we should discuss the missing arcs. I was wondering about that. Ah. Something wrong? Ryder, King Simeon Samnude on the Hyperion. Your implant needs attention, and we need to discuss a confidential matter. No, I'm fine. Mě by osobně ještě zajímalo, co se děje s tou mojí sestrou. Ty FPS jsou naprosto dokonalý, dámy a pánové. Počkejte, změníme jim obraz. Hello, I'm Jean Garson, founder of the initiative. Sorry. It's through your hard work that the vision of the Nexus has come to life. You and all your colleagues bind our proud new colonies together. Look around at your achievements. And if you have any questions, ne, ten obraz my door is always open. Founder Garson's life. Office is located at workspace not allocated. Please select a topic. I don't want it. Vypni se. Já se jdu promluvit ještě s jednou čičkou. A pak to restartnu. Pojedeme normálně levé. Jestli to pojede, jestli to jede tak, jak má, tak pojedeme normálně levé. To prkale. Nebo by mě maximálně nasilil, kdyby to nešlo. Nazdar. Co ty tady, frér? Hey, you okay? I'm fine. It's a battle, my mom's got the brunt of it. Stuff exploding like this happen often? Back right after the mutiny, we had a lot of this happening. But not lately.
I wasn't there during the mutiny. Lucky. I thought we were done with this, honestly. That maybe I was just being paranoid. Jsem tam se asi něco poškodil, ale je to tak častý. Proč být paranoidní? To je paranoia. Štěstí, I truck, where to nebyste se. Ještě jsem to dělal opatrně asi, nebo... That maybe I was just being paranoid. What is there to be paranoid about? We've had 3 malfunctions in the past week. That's not good. Sorry, understatement. Yeah. And now I have more repairs. Další opravy. Nahlásíš to? Tímhle to zastavíš. Měl by se dávat bacha, nahlas to kámo. Did you talk to security about this? How can I? For all I know, someone in security is the one doing this. I've scanned all the potential sabotage areas I can think of. But I don't know who to trust anymore. Sounds like a lot went down before the Hyperion docked. Yeah, I guess. Wait. That's it. You can't possibly be involved in this. You weren't even here during the mutiny. Would you, if you have time? Maybe you could help me. If they start hitting critical systems. Radioaktiv. Teď ne, kámo. Vezmeme vedlejší úkol, že mu proskenujeme nějaký okolí, tak to vezmeme, bude proskenovat. What can I do? If you could scan these other panels while I fix this one, that would really help. I've sent the locations to your Omni tool. Just send me the data when you're done. Ty zařízení jsou asi v podstatě jsou nějaký hákliví na výbuch, tak možná asi lepší, když to sundám mě, jakože jsem antický hrdina, takže to přežiju. Když tamhle nějaký šašek technik, který by mohl jako skončit na druhé straně místnosti. Dobře, dáme pár ver. Doufám, že mám sebe. Save, load, save. Yes. Ano, i hned. Tak, pohoda. Ty FPSka tam furt nejsou, to nevadí. Vadíme, si máme promluvit ještě s jednou dámou. Speak with Sam on Hyperion. Mám mít ještě dolů, to pak nechce. Až takhle, kámo, jo, to máš pěkně, dobře. Dobře, tak tady někde naše dívka snů. Jseš to ty, Ikora. Tebe jsem tuhle nemohu žít, ukaž to, co tam bylo. Hey there. You okay? No, já jsem v pohodě. Really grilled you. And Addison. First pathfinder they've seen in over a year. Zachránila život. All she can do is question your competence. Her reactions. Její reakce jsou nepochopitelné. S čím bych si neporadil. Addison. Kdo to byl Addison? Addison nebyl můj oblíbenec. A Addison first pretender. Which one was Addison again? All politicians look the same to me. Same here. Next time we'll ask for a seating chart. I worked out logistics with Director Tan. They're giving us a ship and crew. He said their best is taking care of it. I still need to head back to the Ark and check in with Sam. Sounds good. While you're there, maybe see how your sister's doing. Tak jo. No už mě taky zajímá docela, co tam jako ta má sestra má dělat. Furt to nejde, že ne? Furt to nejde, dámy a pánové. Se s dovolením zapálím.
kdo je teda nekuřák, tak se mluvám, že mu tady budu smrdět teda. A to sedne kousek dál, jasný. Takže my máme jít semka. To není moc dobrý pohled z prvního světu. Zajímavý, teď se ho přehodit nemůžu. Hello, Scott. Welcome back to Samnode. I've adjusted my connection to your implant. The headache you experienced before shouldn't reoccur. Yeah, what was that about? You said we need to discuss something confidential. You should know certain facts before you leave on your expedition. It seemed best we speak alone. Usazenina. Don't hide things. Neskrývej věci. You shall know certain facts before you have leave on your expedition. It seems be weak. Speak alone. Best way. Speak. Půjdeme sami. Sam, if we're going to work together, you can't keep hiding things from me. Apologies. I am simply following your father's wishes. What was he keeping secret? My true capabilities. Alec overrode the implant safety protocols. It allows me unrestricted access to the Pathfinder's physiology. And that's me now. And only you. I can act as a force multiplier, dramatically enhancing your motor and neural skills when required. Alec called them profiles. They provide unique tactical augmentation during combat. Your father preferred to keep this fact to himself. To vyděsí lidi. Tajemství nosí paranoje. Taky deprese. Děsí to lidi. Keeping things like this secret just makes everyone suspicious. Like you're up to something. Alec didn't think others would understand. He viewed it as a symbiotic relationship benefiting us both. What do you get out of this? Though I'm artificial in design, I am fully sentient. Far beyond what even the initiative understands. I don't follow. You're an AI. So what's different? I am a new form of AI, drawing directly from the human experience. Your implant is my window into the world. This is jenom komp, kamo. Já jsem tady šéfem. Bude to bolet. Wow, panečku. I'm a new form of AI, drawing directly from human experience. Chytrá AI. Chytrá AI, pozor na to. Bude to bolet. Bude to bolet. Okay. Just so long as it doesn't hurt. The only pain is that which life provides. As I've discovered, this can be a lesson in itself. It's one I'd rather avoid. So, where do we go from here? I find myself in an unusual position. Though I had access to your father's experiences, there is a gap in my understanding. How so? He placed a block on portions of my memory array. Why? Perhaps so when you asked me what his plan was, I wouldn't know. And Dad strikes again. But not without recourse. The further you explore as a Pathfinder, the more blocks will be removed. In the meantime, unless you have more questions, your new ship awaits. Thanks. Dobře. Wow, a tady nějaký upgrados. Plně jsme levelos a máme expos. Guard. Soldier. Já jsem Vanguard, jakoby jo. Aha, tak to. Perfekt. Já tady mám. Do píči. Zrovna mi po ruce běhal pavouk nějaký zasraný. Už odle, Spider-Man ze mě nebude, ne z těchto. Píči. Vanguard, bezvadno, a co s ním? Ne, back. A to já nechci třeba select profil. Já nechci Vanguard, piču, ani náhodou, ale vy jste... Jestli do hajzlu vole s nějakým fankušem. Já bych radši adeptát, to mám lepší ty jo.
piče, už jsem to asi zmáčk, dáme panové, tak jsem to asi zmáčk, nevadí. Mám víc 20 na blízko a 50 Meleforce, 10 byl ty Richard Speed. Dobře, tak budem čarovat. On je to víc. 20 Power Shield, 20 na štít, Regeneration, to znamená, bude se rychle zdobíjet o 20% a Max Shield, o 10% víc štítu. Mele Attack Restore Shield, když někoho zabiju melem, tak doplním štíty, je to taky pěkný. Škoda, ale tady ten má. Tak spíš Adepta, tak abych nejlepší na to. A to byl by absolutní Adam Jason, pičko. Nevadí, dobrý, dámy a panové, jsem si máš tohle, jsem absolutní píča, to nevadí. Pátky skill, co můžu furt combat? Tři, jo. Omnigranate, chci kámo, omnigranate, kámo. Charge. Mám tři sloty, pistol, ekr. Barikáda. To nepotřebuju. Víš ten omnigranate? Kapacity, dva, nemám, chápu, dobrý, co nechám, nechám si granados. Já mám nějaký štít, jo, jasně, to ten, ten. Ne, to nemám, dobrý, pohodě, undo, nechci undo, pohodos, confirmos, biotech, nula. To se počítá dohromady, tak to je jasný. Kóra. Liam. Joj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 
Charge Nova. Může mít nějakou, jasně. Shield Boost. Asari Commando. Jeden point je tam. Defensive Veteran. Dobrý, tak máš první Asarijská Commandos. Dobře. Confirmos. Learn. První tapek, ukaž to. Military Training, dobře. Máš tam první. Slouží si Military, jo. Teď se můžeš teď. Confirma na exit. Já to znovu potvrdím i tady. Kdyby náhodou došlo k nějakým desynchronizacím. Dobrý, pohoda. Tak, to bychom měli. Máme i FPS, já to je kouzelný. Běž na svou loď. Pozor, je tam důraz na to svojí, jo. Zaplé, jako příklad, tak si zapnu tohle. A to nejde. What the fuck is Sam? What was that? An eidetic trigger, related to your father, and the portions of my memory array he locked. What triggered it? Halleck tied it to your progression as Pathfinder, not to a location. Puzzling as it may be, my programming is clear. Locating more of these triggers will unlock the memories. One of your father's memories is now accessible. Return to Samnode on the Hyperion to investigate further. Na to kafe chci, kámo. A fakt si ho vemu. The coffee machine mom got for dad. He was so busy designing you. Needed the ca- What's on here, Sam? Your father's personal. To musíme dostat. Tady, i tady. Ale tohle mě tak ani nějak neradicuje, ty vaše záznamy vůbec. Abych rád nějaký progres, kámo, já chci. Jo, weaponos! Examine. Your father's first sidearm. A memento of his family. Tak neskenuju, že neskenuju. I bet that's all plenty of action. Halleck's first kill occurred in combat during the First Contact War. Back when Turians were the enemy. Crazy times. Good. Na svou loď. Haló? Kde je moje loď umístěná?
Kde je tady Doc? Haló, kde je Doc? Ty vole, já tady umřu na tyhle. Ještě umřu někde ve vejtahu ještě. Tak chlape, kde je prosím tě moje loď? Ryder. You're not on the bridge, Captain? We powered it down. Can't afford to waste energy. Though Cryo Bay and Sam Note are exempt. And I told them to keep their hands off Alex's quarters. You have access now. Thanks. Thank you. Hey, sorry about your father. He was really good at what he did. Just not so good at working with people. He was right about going planetside, though. O tom fakt nic moc nevím. Jediná práce náleží jemu, jako bylo to obtížný. A jen minuli jsme se, nebo jako nepotkal jsem ho. I was right about going planet. Všechno náleží potravit. Udělal, co dělal, tak prostě zahnal replay a... If there's anything else I can help with, let me know. Rozebral šrouby. Juro. Why did you join the initiative? We're a long way from home. How could I not? I love my job. Coming here, all this, it was just a logical extension of what I already do. Sailing through new stars, discovering new worlds. What self-respecting explorer could pass that up? Očekávání. If someone had told you that you'd be in the Andromeda cluster, even 5 years ago, a teba bych mu řekla, že je naprosto je retard. To není možný prostě. We all knew there was a possibility on arrival of less than ideal circumstances. When you sign up, you hope for the best and plan for the worst. Hodnost asi nebo. Co dělám? What'll you do? Normally I'd supervise thawing out the colonists. But that's been put on hold. I hear you're the one helping resolve the issue. Good luck with that. Tak to bude všechno. Thanks for the talk. All right. I have requests to submit, administrators to harass, and people to wake up. I'd better get to it. Good luck out there. Dobře. Ona řekla, že mám přístup, ale já se tam nedostanu, že vůbec jeho svolení. Dáme pánové, dejte mi vteřinku, jestli ještě hraju s něčím jiným. Tam, že vlastně mám vůbec jí do prdel. No dobře. Dobrý, jak máte zase jinde? Mapa. Ne, počkej. O, tohle je pěkný, to je pěkný, ale... Tak se jsem nezjistil. Až těsně vedle. Má být ta tyto. Vidíte něco? Vidíte nic. Dobře.
Takže bereme všechno. Shelf. Dobře, dok. Jedeme do doku. Perfekt. Ready to see what Tan gave us? I hear it's something special. And final checks looking great. We won't be long. The way things are going, we'll be on our own out there. In other words, we're making this up as we go. We used to call that tactical improvisation. But at least we'll be doing it in style. They call her the Tempest. Closer look. Tak se nevím na ní podívat. To je moje loď. Let's pick it up a bit, people. We're 14 months late. So you're the one who's making everything happen. Vetra. Vetra Nix. Initiative wrangler, provisioner, gunner, and everything in between. Are we ready? The sooner we get out of here, the better. You're coming with us? Yes. Otherwise, there's no way they're letting this ship off the station. Yes, něco. Let's get out. Vypadni. Jinak, tady Snow White let. A je to nějaký nájemný lovec a já zase budu platit největší chátru ve vesmíru. Do prdele. What's the rush? Hezky od začátku, kámo. Kdo jsi? Just don't want to waste any time. Promiň. Hold it, hold it. You're not going anywhere. Damn it. O to, kurva, jde. Director Addison wants to see a complete report of the Tempest supplies, munitions and crew. Director Tan overruled Addison. The ship's loaded out with equipment for outpost discovery, squarely under Director Addison's purview. Seen you around. Ben, right? Came here with a family, didn't you? Son still in cryo? I could pull some strings, get him to the front of the line. Really? Yeah, really. They told me he wasn't essential, but I miss him. I know. I got family too, Ben. It's done. Addison's gonna kill me. Opatrně. Nicely done. Part of the job, Pathfinder. All things considered, it was an easy ask. And right now, you need people tearing down obstacles, not putting up more. Finally, someone who cares about doing stuff and not just talking about it. A co kam ještě přelep? Co kam ještě přelepím? Já nic nevidím, vy nic nevidíte, doufám, že uvidíme, uvidíme. Sorry. Sorry. Tak co, máme tam loading, máme tam loading. Everything state of the art. Labs, sensors, exploration gear. Plus her crew, of course. The best in their field. Glad to see you're doing so well, Scott. The engine core is based on the Ark's Odyssey drive. It runs a hell of a lot quieter.
That's Gil Brody. Engineer, mechanic, all-around wrench jockey. We call this the research room. There's space for upgrading equipment, gathering intel. Router engaged. Securing connection to Tempest. Welcome aboard, Sam. And Ryder, of course. All run by Suvi Anwar, our science officer. Your quarters are below. Yours. She's light, stealthy, and the fastest ship in her class. Tam se bude tvrdá. A to dobrodružil, kámo, vidíš. It's really gonna be pozitivně. I haven't even shown you the best part. When you're ready to fly, head over to the bridge. Our pilot should have everything good to go. Vzhůru za novýma dobrodružstvím. To míst, kam se nikde nikdo neodvážil. Dobře, level up. Better head to the bridge when we're ready to go. No, máme nějakou mapu. You can make jo, tak to je masakrání. Calls from the central table, or just get the crew together. Aha, teď už jsem jakoby v nich, a teď už jsem stejně ve kluči. Tady je mu pstek. No, kásové, ale to je vlastně. Žádná nouzová volání nejsou. We call this the research room. You can run research projects and coordinate with the Nexus from here. This console reports on the militia's current strike team missions, Pathfinder. Please speak with Tyrann Kandros for authorization to participate. Our tech lab is an engineer's dream. Laboratoř. It's perfect for any delicate technical work. Tady jakože nic není vůbec. Tady absolutně nic není. Some serious kit over here. Seems like we're forever racing. But there's always time to check out our new toys. Useful ones. Always game for new toys. This makes use of old ones. Like anything you grabbed on Habitat 7. Raw minerals, tech, doesn't matter. The research station will strip that stuff down and give you options. Dobrý, to se nám bude opravdu hodit. Průzkumnice obráceně v Scavenger. I'll take any advantage I can get, even if it's exploring junk. Hey, with tech like this, it won't be junk for long. Not after we're through. Tady ve, jak z mimozemského hovna uděláme mimozemskou bombu. Check it out. A? Tady? To má být retor terminál. Develop, jo jasně, AD. Výzkum, anebo... New blueprints. To craft new item an upgrades. Tak já chci věci upgrady, aspoň na začátek. Dobře. Pistol. Je tady někde, mám kilo. Dáme a pánové, mám kilo, jestli vidíte, mám kilo, nevidíte nic. Já tak nic nevidím. Tak se tak má. Doufám, že vidíte i tu hru, piči. Absolutně se neveznám, to jo, bombu veznám. Jo, shooter, druhý shooter. Aluminium, element zero, lithium, iron, kov, lithium, omnigel. Pistols. Tak. Pistols.
Můj bromeláček a jsou tady fajn, jsou útoční pistole, sniper, shogun, mele. Blueprints. Omniblade. Uncommon. To je nějaký na útočení, to chápu, a tohle je. Dobrý chlap. Bych chtěl nějakou tou péči. Aha, jak tomu přijdu a vyberu se. Weapon. Aha, můžu si upravit. Jednu konkrétní. Dobře. Do prdele, tady jsou teda query. Maria, to je masakr. Pojď tam nějaký research, pojď mi tam něco leze. Augmentace, ano, nechám se augmentovat. Nechám se vylešit bulvy za 20 mentolek. Už nebudu potřebovat vůbec nic, dáme parva. Tak to budu schopný řešit všechno rukama. Kde nejde, že ty pak tady to. Jasně, já to chápu, co to je, jasně. Komunice, ano. Jak je rozdíl mezi těma? Aha, tady jsou... To jsou ty, už mám a jsou u sebe tyhle. Tady mám u sebe teďka. Beef detail test. Craft? Ne. To ještě úplně nerozumím, dámy a pány. Dostal jsem po 40. A tady je sklo. Tamhle je žebřík z domů, takhle se pak budeme vracet. Co samozřejmě rozbije, takže my půjdeme s tím žebříkem dolů, musíme to projít, ano. Tak to je čína dům trojka. Dělej. Doufám, že to fakt funguje, tak myslím, ale jak by to mělo být OK, když to píšte, píšte, jste vidět, jste slyšet. Departure trajectory locked, Nexus Control. A je. Ah, time for introductions. Solarian Mediak. You must be Ryder, Kalojath. A pleasure to be here, and to meet you, of course. I'll be piloting the Tempest at your word. Quite the ship. But it'll take a Pathfinder's guidance to see us through Helios. Come on. Když tady jsteš jedno kafe. Jasně, I'm still learning on Aeropress. Stále se učím o něco o provazech. Keep out of trouble. Nebudu ti dělat potíže. Furt se učím, kámo, furt se něco učím. Being a Pathfinder running a ship? You'll be fine. As for the ship, I can help. I knew the Tempest when she was a blueprint. Blueprint. I was test pilot for the Tempest's early prototypes. I admit, I'm itching to see how she performs out here. No, no, to je technika teda. So how do I... The console syncs with your implant. Just swipe, touch a destination here, and the nav system calculates everything. Very efficient. It was optimized. Or a Pathfinder. Everything's secure, if you're ready. Is anyone ready for something this big? Nemůžeme si dovolit se hlát. Jezdě po galaxii, stejně šílený, jako taky. We signed on for the big stuff when we came to Andromeda. All right. Excuse me. Excuse me. Command access is transferring successfully. Science and monitoring stations look fine. Lexi's reporting in. Helm is green. Gil reports the drive core is online. This is it, Ryder. The Tempest is yours. Unless you've got something to say for the log. Jsme pro Nexus jedinou naději, nebo nejlepší naději. Zapomeňte na sny o domově.
Ve Godis. Máme to pod palcem. Kašlu na to, jdem na to. Things seem bad, but we've already beaten the odds, and we'll beat them again. You know it, I know it. So let's show them what we got. Nexus Control, this is the Tempest, ident 2527, prepping to depart. Departure vector verified, Temp. Hey, then. Podex, Codex, Reflex. Rád bych si prošel tu loď, jako jestli tam aspoň mám kajutu nebo něco takhle jako. Nebo bych zase lítal někam po galaxii, to ví, mám. Přepravte mi uzenáče na snídaní, jsem doma. Dobrý den, you in a hurry. Jseš přímo tady, kámo. Aha. To, tohle mám nějaký divný, tohle je takový... Tak galaxie tak trošku skáče. Sorry, ta galaxie trošku skáče. A better beginning. Lepší začátky. Dobře, tak my máme nula proskoumáno, ano. Protože jsme automaticky začali, máme nula. Tam je stejně nějaký vykřičník, tak se tam mrknem. Chvilku to bliknem. Jsme přišli jak pošta. No teda. This is about as far as the Nexus surveyors could get before, well, let's see what's waiting here. Moc pěkný už je, moc pěkný. Bezvadný, takže... Anomaly detected. Po mně se to nehne za 20 hodin. Ty planety, myslím. No, luxusní. Ano, prosím vás, galaxie se může zdát placatá, ale Země je vždycky kulatá. Země kulatá. Země kulatá. Dobře, tak jdem skenovat. Systém jich. I'm picking up something. No, dělej. Čili je to až pod... No dobře, tak my jsme přestali na mapě. Dobře, sem. Ještě jinak. Sem. OK, doufám, že to vidíte, tohle je fakt maso, tohle je docela maso. Doufám, že jste to viděli, protože to bylo naprostý maso. A tohle dáme, jako dáme panové, pořku. Jakože já tu mám nula. Takže. Já to kašli, to... Ne, nasrat. Nasrat. Tak, wow. Anomaly on sensors. Tady. Probe away. Pičo, bacha na to, co děláme. Asteroid, našli jsme asteroidík. Tak na něj mrknem. Maso. Tak pak musím dělat
takovej drobeček, ty vole, rozsypat tu země kouli, jak... Dobře, on to není takový úplně drobeček. Dobře. Aluminium. Jsme pana dětka okradli právě. Hustý, hej, a ten maso. A nevím páru, jaký je to direct. To nemám páru, jaký je to direct. Jo, teď se asi odsajdle odstřelím tam jak Deep Space trojice. Dobře. Ale musím říct, že tady je to mnohem hezčí. V tom Deep Spaceu bylo vidět, že to je takový jako cel-shadovaný pozadí jenom někde. Že vy prostě jste v prostoru, kolem vás nic není a jenom máte vzdálený prostě projekt, něco narenderovaný už předem. Tohle je moc pěkný, tohle bych řekl, že je mnohem hezčí. 28%, dobrý. Já jsem jenom tak... Nevadí. Jde u... Moje tady je trošku složitější ovládání, to nevadí. Já jenom fakt doufám, že tak nějak mě trošku vidíte, že tak nějak trošku vidíte. Podíváme se na tuhle planetu. Boží. To je naprosto dokonale boží. A taky tam skáče nějaký přechod tam je. A není přechod, jako není tam loading, to je fajn. Když ale asi tam nějaký data tam probíhají. O, tak na něj podívat. Jo, to z toho vyjedu úplně, to nechci, to nechci. Takže bych začal skenovat. Tím dostat. Dobře, gravitační si necháme odstřelit tam. Můžete to brát logicky, nemůžu prostě cestovat vesmírem. Nemůžu udělat 3 stupňovou otočku v téhle rychlosti, chápeš? Nevidím momentálně. Ale tady je Itálie, úplně jasně, tady je Itálie. Tady je trošku většina voda. Indie, Čína. Jdeme, pánové, miliardy světelných let od země, najdeme zemi, dobrý, paráda. Už není to nějaký sporák. Nějaký sporák. Spore doporučuji na vyzkoušení, ale hrát to nejde. Tak mluvím. To nás nepřeletím. Jdeme na tvrdo přes to, dobře, úplně. Kámo, to s tím, s tou lodí teda perfektně driftuješ. Dobře. 71% vůz. Sleduj. Kde se pohybuju, asi bych řekl. Se fakt tak nějak jako pohnuli. Nevím. Nevím, to můžete pak zjistit, až se to stihnete. Wow, ten mají prstínky, je dobře. Pěkně záříš, kámo. 85. Dobře, to jsem prošel planety. Thank you.
do další části. Beru. Tak to je long journey. Přímo do černé díry dáme pár metr šťastný klobouky, pojedeme přímo do černé díry. Černá díra. Systém erupčnost, ale systém destroying black hole. Tam nějaký technický problémy mám na lodi. To nevadí, dámy a pánové. Já se odsadíhle maximálně rychle vzdálím, než dojde k nějaký katastrofálnímu selhání. Tak to jsme vyčistili jednu sekci. Pafer 100%, to je dobrý. Podíváme se a Eriksona, tady máme úkol, tak já tam půjdu postupně. Dáme pane, jestli to svítí, to co svítí, tak to tady bude masakr za chvíli. Dobře, Eikenson na nás čeká. A my se teleportujeme rychle do druhé části. So this is where the human arc first entered Helios? Heck of a wake-up call. Uh-huh. Alright. Okay, come on. Scanner mě se hlásí, kapitáne Kirku. Dobře, děkuju vám, Kostro. Jak se jmenoval ten lidovcák, kdo píči? Dobře, takže kde jsme? Dobrý, to nevadí, my to vezmeme od začátku. Přijatím jak první sluneční první planetě soustavy, nebo poslední planetě soustavy. To máme od konce. Ale tohle je bombastický, dáme pár vět, to je naprosto maximálně bombastický. Máme tam 20. Dobře. No. Máme tam 20. Kámoše nic, jo? Druhý na to. Dobře. Dobře. To bys mohl zvládnout vytočit. To místo trošku drbe i mě, tak úplně to. Když se koukám, tak to máte horší, jakoby. Není to tak úplně plynulý, jakoby ten stream. Habitat 7. To je ono, Habitat 7. My jsme hledali plétu Habitat 7. Tohle mě nepřestane fascinovat, doprstele. To je luxusní. A tady nějaký bouřný počasí. Anomaly detected. To. Mám něco na senzoru, kapitáne. Vystřel to sondu! Ano pane, vystřel sondu! Satellite detected. Ha, zastřelili jsme satelit. Dobře. Ale ano, musím uznat, že tohle je velice precizní, to ovládání už tak ani tolik ne, ale... Moc hezký. 75, tak dobře. Máš tady nějakou sondu, kámo? Planetu máme pročištěnou. Dobře. Heluland. Dámy a pánové, míříme na Heluland.
anomálie detekce. Vystřelte sondu! Vystřeluj sondu, pane! Dobrý. Našli jsme aluminium. Dobře. Jo, jinak nic. 90. Někde nastalo katastrofální selhání. Markland. Vinland. Habitat 7. No a někde bychom měli mít ještě. Někde by mohl být ještě ty vole. Druhá mini soustavička, že? Není tady prdla, jí to prdla. Tady u ní planeta není, počkej. Ne? Jeden, dva, tři, čtyři, jestli mi pošel, jsou čtyři a čtyři jsem prošel, takže... Minulat máme. Něco mi uniklo, dámy a pánové. Jsi tady. Aha. Alumíní. Dobře, teď jsem zebral to aluminium. Já si budu mezi planetama skákat, tak budu chtít. Dámy a pánové, možný, že tam je třeba úkol, který je třeba splnitelný potom. Tak možná se počítá, asi to nevím. To jako ne. Zase saving, protože skipnout to nejde. Pro představu, jaký mám zpoždění, tak teďka vidím, jak oblítávám satelit. Aha, tady jsme něco našli. Zaměřená. Taky kráter. Kráter. Dobře, tak jsme to vylutovali na 100%, to se mi moc líbí. Tak, rychle odsadle pryč, že se nás nějaký stroj všimne. My máme i Fithas. Tam máme i úkol. Jsem zvědavý, co to bude. Ježišmarja, tohle je tak parádní. Není to 100%, ale kouzel. System Pythias. Andromeda Initiative Habitat 1. Designated EOS. It was supposed to be an easy first step. Tady to bude mít, dobře. What are we hearing, Sam? There is a signal pathfinder. I recommend an immediate examination of EOS. No tak jo, no. Jdeš na to, draku. Anomaly on sensors. A máme tu anomálku. Pak jsi Amálko. Našel jsem tě. Tracking a huge mineral deposit. Bezvadný.
Beryllium. To je pěkný. Máme 12. Anomaly detected. Dobrý, já jsem čuměl chvilku na záznam. A půjdu dobrá, stočím hned. Tracking a huge mineral deposit. Pozor, prolítám asteroidovým pásem. Tak tam ukáž nám. A ty si řízek. Iron, železo. Dobře, našli jsme železo. Hlavní pliva semka. To cestování je úspěch. A 60. Dobře. Ukaž pešák. Nic nemáš. Nanuk. Dáme pánové, našli jsme nanuk. Pěkný. Máme všechno, že? Všechno, úplně všechno. Mě nesedí, furt mi to nesedí. Sorry. Takže jsme amálku. Jo. To máme satelit. Tohle se fakt neovládá úplně nejlíp, ale tak dobře. Sádvejmelky 10 data, dobrý. Jsme vybrali satelit. H260. 276. A jinak to mám asi všechno 86, tak to teď bude doufám tady. Když se mi nepřehlíd. Nekoukám, teď vám to celkem jde asi. A mirror of a signal on Habitat 7.
Possible atmospheric manipulation. Is that possible? We'll find out. If it is like Habitat 7, no doubt we'll run into the cat. Do disembark, chce to pustit Tempest? Ano. Tak jako když je to hlavní úkol, tak asi budu muset čelkám. Tak, to si vezmeme se mnou. Omnibate, nějaký Blade. Kam vezmeme se, kde mám již? Blade. Jednička. Tady. Assault. Samopál máme jenom. Pistola. Jenom jednu. Sniperku nemám, brkovnici. Je celkem fuk, já mám brkovnici a tu chápu. Extra holster, unlock. Sundat, jakoby, že ji nebudu mít nasazenou. Mody. A jasně. Heavy magazine, těžký zásobník. Receiver, mířička. Scope, přiblížení. Dostám to. Je to sapo a dám mu. Receiver. Síla. Bude mít větší zásobník, to beru. Tobě dám Shogun Barrel, 10 damage. To je absolutně jasný, že mu to tam dáme damage. 10 mili, jo, dáme mu tam nožík, to se bude hodit. Tenhle nemůžu asi upgradeovat, to nevadí, to se otevře potom. Tak, na sobě máme helmu, a tady to je, máme helmu. Painting Colors, Antennas, no upgrados, nic. Slot. Máme jenom helmu. Tady dost to mý BioWars. Tam mohlo být nějaký jako upgrade dost. Helma, možná potom, tady nějaký vylepšení. No moc a Valley Blast, to je pěkný. Lex, nohy. Mám nějaký základní brnění, no to je kouzelný. Ten poškozil, myslím, štíty. No jasně, že on je nějak omračuje a pak jako proráží štíty. Zapaluje, to znamená, že má poškození na živé organismy. Pokud je někdo živý, tak nemá dát oheň. Boost maximum shield. Znovu tohle. To vlastně žádný štít nechce, já jsem Rambo. Dobře, Liam. Dobře. Vetra. Mám tyhle dva, dobře, ty už mají. Můj první. Tejpek a děvka. Co s dovolením tohle. Můžu někoho asi poslat na akci. Tak to nevím, to asi ne teď. A jinak ji můžu vyměnit za... Vlastně. Drifter, mercenar. Taky nějaký žolda. Zatím žoldáka necháme být, necháme se zatím typko mačka. Jsem jasný, možná by mi ta veltraňka by mi možná chvilku bodla kudlu do zadek. Uvidíme, co z toho bude. Jsem to asi rovnou i pustil, jestli jsem to... Hoda, perfekt, zajde. Já myslím, že to jde celkem slušně, teda. Integrating search area from Sam. Teď. How he pulled that mystery signal through the storms, I have no idea. Multisensory neural collision. Amazing. Refresh across the board, spinning up the compensators. You're already tuning the displays. We'll get a better read on this pass than the Nexus has had in months. What? I said a lot of people have their hopes pinned on us. They gave up on Eos. Can't blame them. It
expected a golden world. Instead, they saw their friends die. Never know how that'll affect. Oh, sorry. You okay? Je to má práce, se nový Pathfinder. Bez nás to končí, kámo. Jsem připravený na dobrodružství. Pořád mě zasáhlo tátova ztráta. A ani nevím, co to ten Pathfinder je, dáme pane. Jsem ready vyrazit. Proč jsem pořád ready vyrazit? This is exactly why we came. A new galaxy. A new ship. I can't wait to get both a little dirty. Pathfinder, the Tempest checks out. We're good. Yeah. Take us down. You have no idea how long I've wanted a Pathfinder to say that. Core is hot. Shields holding, adjusting entry. We got this, right? No pohoda. Jeden motor vypad. Pohoda, máme druhý. Vypad druhý motor. Máme tři ještě. Dobrý. Tady se všechno automaticky opravuje. To je perfektní. There. Set us down at this nav point. Pěkně opatrně s ním přesát s ptáčkem. Welcome to new home. How to even start? Reports that this planet suffers deadly storms that are contaminated by radiation from the Scourge. EO's deployment was incomplete due to environmental hazards and ultimately hostile encounters. Jaký auto nemáme? Takže to tu velký, tak by to bylo něco. Oh, to je Tempest. Dámy a pánové, tak tohle je můj Tempest. Let's get the power back on. No, jasně. They must have known these wouldn't last in these conditions. They didn't have a Pathfinder. They do now. We'll make EO's home. Door's getting emergency power, but it's code locked. Site 1 issued individual security codes. Outpost self-organizes and sets its own protocol. Just say we can't open it without codes. We can't open it without codes. Nemám kódy na všechno. Nemám. Journal. Got a code lock key. Gives us access if we need it. Přesně to jsme hledali, jo. Dobře. Shit, analýza. Lepší. I got a partial log, but I can't turn on the antenna. Something's blocking the power.
A remote lock is active. The interference originates from a nearby power. Možná by nechal už tam. Jo, ano. Let's check out this relay tower. To piči. Look at this place. It's a wasteland. The radiation in Eos's atmosphere makes it difficult to cultivate life. Radiation? Our suits protect against that, right? Site 1 contains shield masts to dampen the brunt of contamination. But if we went outside Site 1's perimeter, that would not be advised. Tohle mi nějak nerajcuje teda asi. Jako to procházet speciálně nějak. Můžeme odletět. Another code, like we already found. Zabrali jsme nějaký kód, asi to není špatný. Tady může být ale dobře lutu, dáme a pánové. Disable. It's inoperable, Pathfinder. Too long in this environment without power. Pathfinder, that door is locked. Until power is restored, there is no way to unlock it or gain entry to these buildings. Nope. Kde tak je tam zavřeno, no? Nečkali. Our first death today. Mm-hmm. Storm came out of nowhere. Lockley tried to cover our crops. Dámy a pánové, jsme někde v Texasu. Structure up ahead. Sam? It fits the profile of a power relay station, Pathfinder. Right. We get it running, maybe buildings get power. To nějak jako speciálně nebudu přicházet. Jako taky by mě zajímalo, jestli tady najdu nějaký special quest, ale... Hlavně vidět toto. Koukám, už zase nic nevidíte, to je v prdeli, dáme. Absolutně k páči. Course you did. Now shove off. Find your own salvage. This spot's taken. Kdo jste a jsme tu pomoct? So you're a salvager. Got a name? I'm Ryder. Clancy. Making an honest living by... Wait, Ryder? As in Pathfinder? The Nexus just can't let Eos go, can it? However much it fails down here. I'm tracking a signal that will help Eos. I only need power for the antenna. Look, I cut the power for a reason. The Ket are patrolling today.
you turn the power relay back on, they'll know there's a juicy target alive down here. Ale jo, se můžeme zachránit. Nechte Kita na mě. Rozkaz, you turn power back. Nehodě zpátky energii. A musíme přivít šťávu zpátky dolů. Můžeme ho zachránit někoho, už ho zachráníme. Já ho zachráním. Zachráním celou planetu, já zachráním celou Andromedu. I mi jedno, kdo to bude trvat. Jdeme, pánové, já zachráním Andromedu. Tak jdeme na to. There's an error in the startup sequence. Scan one of the pylons to determine a hackable input location. This analysis provides us with a generator interface possible. Location marked. Power. No jasně, já chápu, že to mám aktivovat, ale je to stejně jak Fallout. Zapojíme generátor, napojím šňůru, mám ho rozsvítit, tyjo, zmášnu paku, ono se nic neděje, do piči. Jak to se tam dostane do prdá, slažte dolů. Dobrý, no máme co, fotit nebo exit scanner, to je mi úplně na hovno. Skvělý tady pro tu zbraň, už poslední. Perfekt. Generator is active. Byl první ráda. Sam, our friend Clancy, was he part of the outpost team here? No, Pathfinder. According to Nexus records, he's stationed in the hangar bay. So he's what? Playing hooky? Or he's a part-time salvager. Sorry. Můžu rovnou, jo. Abych na to zpravil. We've got company. Clean atmosphere radiation. Dobře. Ne. Nějaký bandito přijelo se. To se mi absolutně nelíbí, dámy a pánové. Tak, než přijdou El Bandito, tak se musím na chvilku odskočit. Tak doufám, že nás nepostřílí. A pro případ nouze si tam hodíme mapu. Uvidíme asi, kde jsou. Neuvidíme, nevadí. Dejte mi chvilku, se na to vrátím.
A kde jsou ty El Parchanto, dámy a pánové? A ježíšku, na křížku zase vidím, že nikdo nic nevidí. Nevidím já nic, nevidíte vy nic. Takže, raz, dva, tři. Stop. Mnohem lepší. Tak, a my máme vyřadit nějaký banditos, tak jdem na to. Pojďte, hoši, dáme si mačos. Nebo co chceš, nech toho. Že už řekli jste si o to. Děláte obsutní kozy, že jo? Já mám čas vždycky nebo dveře, to není problém kámo vůbec. Na všechno, ne? Tak. OK. Ahoj. Já si čeknu, že jsme OK. Na to je OK. Sure, use the power relay. Hell, take whatever you like. Word of advice, though. If that signal of yours is out past the perimeter, you'll need a ride. A ride? Shuttles aren't fun in these winds. You need wheels. I think they kept a little something in storage. Najdu to. A proč si to nenajdeš, kámo? Proč já bych potřeboval nějaký kolo? Didn't get around to salvaging it yet? I tried. It ain't that simple. Might be easier for a Pathfinder, though. We're heading to our shuttle. Keep this up. Maybe next time we'll find more than just salvage around here. Salvage? Prodáváš a kupuješ, jo? Jdi do bezpečné lokace. Čet, co se zeptám, jestli to nemá. Suppose you've got anything we can use? Takže... Tady jsem já. Jasně, mám baterku, mám to, nemám tamhle to. A Petři, protože já to dám u sebe furt. Tak se mi to zbraně nezobrazuje. Ne. Ne. 800, na to stejně nemám kámo, jako tak je to úplně jedno. Nebo já radši nic nechci zatím. Pokračujeme dál. Ty FPSka jsou na piču. Nevadí, teď jsme splnili akci. Aktivit. Power restored. We should have access no bezva, to jsme chtěli slyšet celou dobu. Correct. Plus I've located the source of the signal we detected in orbit. It's coming. Mira. It's almost identical to the one your father used to adjust the atmosphere. Tak se přihlašte, jo, kdybyste něco neviděli. Ne, tak rychle. No jasný.
Na některých planetách to může být asi těžký, no vlastně chápu. To feels like a lead. Damn right it's worth investigating. A warning. Radiation levels beyond the perimeter of Site 1 are well above acceptable limits. You cannot proceed without additional protection. All the more reason to see if that alien structure can make a difference to this planet. Come on, we better find that vehicle Clancy mentioned. When the power is restored, we can investigate the nearby buildings. Proskenuj. Bezva. Proskenuj kontejner a získej ve jakoby dopravní prostředek, to bude zajímavý. Jdu si proto. Jsem zvědavej, co zase za buginu dostanu. Teda musím vám říct, že teda čím dál jsem od domova, tím větší mám hlad. Slip. Pat. Special requisition all-terrain scout rover. A Nomad. Six-wheel drive, jump jet, just what you need. I might be drooling a little bit. This must be what Clancy meant. The crate requires an access code from a forward station. Forward stations act as emergency resupply checkpoints. Several are currently in orbit. I can call one down. Let's find a good spot. Doctor. Activating automated forward station deployment. Looks like the forward station supplies are intact. Downloading Nomad crate access code. Klírat to asi až potom. Tady bych měl furt někde naskenovat ještě ten kontejner. To nevím, co s toho budu mít. Je poněkud divný, jo, tak to je krásné. Tak dámy a pánové, já se tady s váma pomalu, s svým novým miláčkem pomalu jistě rozloučím. Pro dnešek, necháme se to zase někdy jinde, uvidíme, jak to půjde, nepůjde. Soráš. Je to katastrofální, tyhle ty streamy některý. Jinak doufám, že se vám to líbí, ta hra je suprová. Je bomba. Graficky jdeme tak jakoby na střed asi. Já bych tam měl normálně více FPS, kdybych nestreamoval, nevím proč, je to takový trošku zaseklý. A jak se podívám ještě na Miláška, co umí děvka. Tam vlez. Jestli je Rico Rodriguez, tak tam vlez, ale spadneš. Subíš. Tak se podívám, kde mám play, nemám spojku. Čemu je kamera, čemu je to... Aha. Dobrý. Ach, pardon, jsem se spletl spojku. Můžem dělat úplně do bossu, ale jo. Za chvilku půjde. Tak
myslím, že je to naprosto. Teda ty předchozí auta byly takový šikovnější, tohle je takový zmatený v tom městě. Musíme se podívat trošku více mimo město. Nemůžu, tam je hazard, dobrý. Pojď tam, já se to vedu tady. Nemůžu pro hazard, jasně. My dáme a pánové musíme být maximálně tady. Tak jsem se nechal odstřelit. Dobře, máme auto. Nevím, možná se vlastně to je nechal. Tam jsem ještě vrátil, tam se podívám. Nebo je to pohoda, kámo. Je to naprostá bomba, i když tady mám nějakou trošku krajzovinu. Nevadí ta štíra, mě panové, to je flexibilní štít proti záření a akné. Je dobrý, já myslím, že dneska to bylo luxusní výprava do kosmu. Ještě se podívám, kam bychom mohli letět a co jsme nesplnili. Velability level 7%. Dámy a pánové, to bude horší, než jsem si myslel, to nevadí. Tak, trošku zmatený, to nevadí. Ano, better beginning, lepší začátky. Tak to si, dámy a pánové, necháme zase na někdy jindy. Procestovali jsme základní galaktické civilizace, jsme potkali. Já myslím, jako, že hra je to pěkný, myslím, že když na to koukám, bude to i brutálně asi dlouhý. Ta lokalizace vybodla, BioWare by si mohli dovolit českou lokalizaci, hej tým, nevadí. Já myslím, že to jinak hra je to pěkná, teda s Mass Effect je to tak jako napůl, je to trošku upravený, ale jako jde v duchovních stopách a myslím, že přidává nový inovace, je to zajímavý, můžeme si dělat, co chceme v otevřeném světě, nebo asi teď potkáme otevřený svět, tak to bude super, že si můžeme tak nějak jako hledat kamarády a dělat velký nepřátelé. Budovat trůn a podobné věci, co vás napadne, tak uvidíme, co se stane, uvidíme, koho potkáme a uvidíme, koho, co se stane vlastně nakonec. Tak dobrý, já se tady s váma pro dnešek rozloučím a doufám, že to viděli, doufám, že jste viděli, co jste viděli a když ne, tak to asi hrát nebudeme. Mějte se hezky a zase někdy u něčeho nazdar. Ano, jdeme upustit z ruku.